vítejte na utajované základně, kde utajovaná není jen tak nějaké přídavné jméno. Uživatelé 8-bitových počítačů se teď téměř přiblížili nirváně, protože ti, kterým se nelíbí, že Sinclair QL nemá procesor Z80, se teď můžou podívat na Enterprise 64. Ukážeme si, co umí. A zaspěte si uši, přichází znělka. Enterprise 64 je již náš důvěrný známý. Tenký počítač s množstvím rozšiřujících konektorů, seriák, síť, připojení joysticku, tiskárna, RGB monitor, televizní výstup, kazeťák s dálkovým ovládáním. Jako typický znak, místo kurzorových kláves zabudovaný joystick a kartridž s výměnými paměťmi EEPROM, obsahujícími ES Basic, Force, Lisp a další programovací prostředí. Když se ocitneme v ES Basicu, všimněte si, že nám inforádek zobrazuje číslo právě aktivního programu. To, co Basic vypíše při inicializaci, odpovídá v podstatě tomu, co nám vypíše příkaz info. Součástí tohoto výpisu je v případě, že v paměti aktivních více programů, i seznam těchto programů s dalšími údaji. Předveďme si to. Teď se nacházíme v programu na číslo 0. Vidíme, že v paměti jsou dva programy, jeden pojmenovaný Franta, program číslo 0, a druhý pojmenovaný Pepa, program číslo 1. Všimněte se, že se nám změnilo číslo editovaného programu. Toto je program Pepa. Všimněte si odsazení v cyklu, které provádí samotný ES Basic a není potřeba, aby se tím programátor sám zabýval. Tady je výstup programu Pepa. Jsme zpátky v programu Franta. A máme tady výpis programu Franta. Samozřejmě je možné volat jeden program z druhého. A teď by se nám měly objevit výpisy obou programů po sobě. Výpis programu Franta a výpis programu Pepa následuje. Podíváme se teď, jak Enterprise pracuje s okny. Nečekejte textová okna podobně jako na počítači Tesla Ondra nebo na Sinclairu QL. Tady se pracuje s hardwarem podobně jako na Amize. V tomto programu otevřeme kanál číslo 1, který bude zobrazovat první videostránku a z ní řádky 1 až 15 vložené do základní obrazovky. Spustíme si program, který do tohoto okna bude vypisovat čísla. Zde máme výpis programu. Zavřeme kanál 1. Výstup do okna se smazal. Ale vidíme, že se nezavřelo hardwareové okno. Po zavření hardwareového okna, to znamená vloženého obsahu jiné videostránky, se nám objeví původní obsah základního okna, který byl hardwareově videostránkou překryt. No a pokud se vám nelíbí, že má Enterprise příliš malé rozlišení,
tak vidíme, že to umíme i v 80 znacích nařádek.